napsat na Montessori jako takové, ale spíš na to, jakým způsobem pracujeme my u nás ve školce. A s tím vás teďka v krátkosti seznámím. Vlastně naše škola byla založena roku 1990, takže jsem nebyla u jejího vzniku. A od roku 1990 je taktéž v registru škol, MŠMT. Za tu dobu, která uběhla, se rozrostla a v současnou chvíli nabízíme služby od mateřského centra, tedy pro děti od 1,5 roku věku s maminkami. Jsou to lekce, každý týden jedna. Přes mateřské školy, kde teda působím já, takže to bude dohodně zaměřeno hlavně na mateřskou školu, až po první stupeň základní školy. Co následně charakterizuje ten třetí bod, jsem tam dala, ta pravidelná integrace žáků se speciálními vzdělávacími potřebami, protože to považuji za naši takovou docela charakteristickou záležitost, protože my chceme, aby ten způsob, jakým s dětmi pracujeme, byl přístupný všem dětem. Jsme tomu otevřeni, co nejvíc to jde, a hlavně za ta léta už nám opravdu rukama prošlo poměrně dost dětí a ukázalo se, že ten koncept a celkově ten přístup, jaký máme nastavený u nás ve školce, je vhodný pro děti s různými poruchami, různými druhy postižení. A s tím souvisí také ten poslední bod, že hodně u nás probíhá ta diagnostická práce, až už speciální pedagogové, kteří působí přímo ve třídách, a takže paní školní psycholožka. Tak čo, já jsem to rozdělala, tak čeho chceme docílit a jakým způsobem teda pracujeme, abychom to docílili. A ten první bod, to nepodceňování vzdělávání v předškolním a mladším školním věku, tam to jsou vzdělávání možná trošku zavádějící, nebo dá se vložit různými způsoby, ale spíš jde o to, protože se pořád jakoby řeší zpětně spíš ty vyšší stupně vzdělávání, ale když se na tím zamyslíte, by se spíš mělo začít asi úplně od toho začátku, a opravdu to dítě tady v tomto věku je neuvěřitelně otevřené a schopné ne se naučit nějaké možné vědomosti nebo podobně, ale spíš si vštěpí nějaké způsoby vzdělávání, což je mnohem důležitější než samotné ty znalosti, ty přijdou samozřejmě později. S tím souvisí hnedka ten druhý bod, což je nějaké to budování toho vnitřního klidu a schopnost soustředění, protože spousta lidí si například myslí, že ty malé děti se nejsou schopny soustředit, je to prostě nesmysl. Vzdělávání přirozenou a nenásilnou formou, co je tím na mysli, v podstatě to, že se snažíme ty děti nechat, ať se vyvíjí sami, ať si sami řeknou, ten jejich vnitřní učitel, jak to nazývá sama paní Montessori, ať ho vede, a nejsme to my. S tím souvisí ten harmonický vývoj bez zbytečného stresu, samozřejmě především v tom předškolním a mladším školním věku. Nemá vůbec smysl děti vychovávat v tom stresu. Pozitivní vztah k cizímu jazyku, s tím taky už se souvisí. Už i skrze ty vývojové zákonitosti v tom předškolním věku, ty děti jsou neuvěřitelně senzitivní k tomu, aby ten jazyk naposlouchali a vzali ho jako přirozenou věc, což je tím naším hlavním cílem. Radost učení, schopnost celoživotního vzdělávání, asi ta nejpodstatnější věc, která je pro život potřeba, spousta lidí s tím má problémy v dnešní společnosti, a proto taky tady asi sedíme. No a zdravé sebevědomí v kombinaci s přirozenou úctou a respektem, tak je respekt takové hodně diskutované slovo, pojem, tak trošku pozor na to, je to taky hodně zavádějící. A já jsem tam hodně napsala to tak, jak sobě sama, protože můj osobní pohled na to je ten, že pokud si člověk neváží sám sebe, nebo není schopen si vytvořit respekt k sobě, jako k osobě, tak má velký problém ten respekt pocitovat i k těm ostatním. Což je také potřeba ty děti už od malička učit. Jaká veselá fotečka od nás třídy, jak si děti pracují s takovou plastickou dřevěnou mapou světa. Tady další taková Montessori pomůcka z oblasti smyslové výchovy. Tak a jak toho teda chceme docílit? Co se týče přístupu. Partnerský přístup, tak je strašně známý pojem, nicméně co to vlastně znamená. Ono je strašně v podstatě těžké, ať si to neuvědomujeme, opravdu to dítě nechat, ať si jde tou svou cestou, abychom ho my někam neustále netlačili. A napsala jsem to taky nevědomky, protože my samozřejmě většina z nás, ať už naše děti nebo ty děti, za kterými pracujeme, samozřejmě chceme to nejlepší, ale ono to nemusí být samozřejmě to nejlepší. A ono to dítě samo, pokud my dokážeme a jsme schopni ho nechat, tak to na něm poznáme, ono si samo řekne, co potřebuje a co ne. Dodává dítěti důvěru, bezpečí, to souvisí s tím partnerským vztahem a s tou pozicí toho pedagoga, třeba vyloženě jsme pozice ne rodiče, ale pedagoga, i když to samozřejmě souvisí, tak to je přesně ono. Nebýt tím vnitřcem, ale tím průvodcem, taky pojem Montessori klasický. Umožní dítěti samostatnost, ale zároveň určit pevné hranice. Prostě souvisí i související pojem. Samostatnost nemůže existovat bez hranic. To není
samostatnost, to není svoboda, to je anarchie a o to rozhodně žádné dítě předškolního věku nestojí. Poskytnout dítěti rozvíjící tvarný materiál. To hodně souvisí teda s Montessori materiálem, který sám o sobě je velice specifický a velice dobře promyšlený, ale o tom tady samozřejmě mluvit nebudu. Spíš bych k tomu řekla třeba i z pozice těch rodičů, je docela zajímavé to svoje dítě opravdu vypozorovat to, s čím si to dítě třeba hraje, k čemu se vrací. A ono mnohdy nás strašně překvapí, že to jsou zároveň naprosto jednoduché a více pro nás nezajímavé věci. A z toho my právě poznáme, co ho zajímá v tu danou chvíli. A můžeme s tím pracovat dál a dál to rozvíjet. Poskytnout luxus dostatku času a klidu pro rozvoj, samozřejmě, to souvisí hodně s tou samostatností, sebeobsluhou. Ty děti strašně stojí, ale my bohužel dost nemáme ten vlastní klid v sobě, abychom to umožnili. A poslední hodně důležitý bod, nechat děti dělat chyby. Aby už ty děti od malička chápali význam té chyby, ne v tom negativním světle, ale v tom pozitivním. Protože ta chyba není špatně, naopak, ta nás přibližuje k tomu, abychom docílili toho, čeho chceme. A na tom vlastně stojí v podstatě i veškeré to prostředí toho Montessori, ať už je to přístup pedagoga, tak samotné ty pomůcky, že se tam s tou chybou pracuje a ty děti jsou na to zvyklé. Tady jsem dala pár fotek přímo z našeho prostředí školky, tady si děti vytváří sami. Plavá jsme probírali stromy, tak si vyrobili takový strom společně. Hodně pracujeme s přírodninami, tady pomůcky českého jazyka. A tady jaká poslední fotka, taky důležitý bod, co se týče spolupráce s rodiči, protože co se týče toho, těch partnerských vztahů, tak by to mělo fungovat úplně ve všech rovinách, ať už učitel, žák, tak učitel, rodič. Což taky není až tak jednoduché, i když je to takové často propírané, všichni si myslí, jak je to jasné, ale jasné to rozhodně není a je to docela těžké na tom pracovat, ale je to strašně důležité. A rozhodně to podporuje tu vzájemnou důvěru a efektivitu práce s tím dítětem, ať už prostředí té školky nebo doma. Tak tady ještě je fotka praktického života, jak se děti přesívají, to je v rámci těch trenažerů, pomůcek a vedle jsme pekli dětmi jablečný štrůdl na Halloween a pro rodiče, to je oblíbené činnosti. No a na závěr jsem dala asi nejklasičtější motto, přímo cituji Marie Montessori, pomoct mi, abych to dokázala samou, což víceméně si myslím, že naprosto vystihuje celý ten přístup a je to alfa omega práce s dětmi, aspoň tady pro nás. Potom jsem vám dala všechny důležité kontakty, na kterých nás můžete najít, můžete si tam přečíst tam spoustu článků, ať už o výuce angličtiny, kdyby vás zajímala třeba ta angličtina. Celkově ten koncept je tam popsaný, pracujeme s dětmi, spousty fotek a jestli tam můžu doporučit tak rozhodně jdu na zájem, tak je nejlepší to vidět na vlastní oči, protože jsem to sama zažila a díky tomu jsem tomu propadla, že jsem se šla na živo a viděla jsem ty děti, jakým způsobem fungují. Děkuju. A je to většinou těch 20 až 25. 25 strojů. Kolik je na to učitelů? Dva. Vždycky dva učitelé plus třeba asistent, pokud je to potřeba, a pokud tam nějaké to integrované na věci. Mě by zajímalo, kolik máte integrovaných těch dětí. Jak je to, kolik víte, že děti má ty speciální vzdělávací potřeby? No tak my většinou býváme ti, kteří to nediagnostikují, ale kteří rozjedou ten proces toho, aby se zjistilo, jestli ta porucha tam nějaká je nebo není. Takže v podstatě k nám ty děti nepřichází většinou s tím, že už by se měly integrovat, ale postupem času to k tomu dospěje. Takže to těžko říct, nehledě na to, že máme vlastně věkově heterogenní třídy, takže určitá část dětí nám každoročně odchází do školy, přibývají zase ti menší, takže to se takhle nedá vyloženě nějak globálně říct. Tak bych se ještě chtěla zeptat, jestli máte nějakou zpětnou vazbu k tomu, když ty vaše děti odejdou do tradičního vzdělávání, nebo jestli se vůbec děje, protože bych chodila potom do tradičního vzdělávání. Jako myslím na první stupeň. A jak to jakoby ten přechod, který probíhá? No, to se samozřejmě děje tady v Brně, protože tady v Brně vlastně se týče těch základních škol, tak jich doteď moc nebylo. Těch možností tolik nebylo, ale rozhodně co se týče těch přechodů, to je takové klasické téma a hodně se to aj řeší potom z páté třídy dál, protože druhý stupeň vlastně je tady až od loňského září, pokud dobře vím, v Brně. Takže tam to se hlavně řešilo, jakým způsobem ty děti to zvládají, ten přechod na ten druhý stupeň a většinou to bývá ten efekt naprosto obrácený, ne že by to pro ně bylo těžší, ale naopak je to jednodušší, protože najednou oni mají přesně nalinkované, co mají dělat, kdy, v jakou dobu. A oni nechápou jako proč a připadá mi to právě strašně jako
směšné a spíš jako je to nebaví v těch školách. A jako co vím, o pár dětech z mého okolí, co takhle přešli, tak šli většinou na víceletá gymnázia a jsou opravdu jako úspěšní. Zatím teda. Já bych měla jednu otázku. Do Montessori přihlašují děti rodiče, mají společný nějaký prvek? No těch typů rodičů je vícero. Jsou rodiče, kteří o tom mnoho neví, chtějí se o tom dozvědět, pak jsou rodiče, kteří už třeba něco ví, ale třeba z jiných zdrojů, což je třeba trošku problém, že ta interpretace toho Montessori je různá po celé republice. I se to mění země od země, samozřejmě to jako souvisí s těmi kulturními podmínkami taky. A my teda v současnou chvíli máme takový hodně velký mix. A já třeba my hodně teďka preferujeme, aby nám právě rodiče nastupovali už do toho mateřského centra, kde se seznamují jak ty děti s tím prostředím, tak i ty rodiče. A už tam poznají, jestli to teda pro ně je nebo není. Víceméně to je ta nejlepší cesta, když si to dítě projde už tady tím úvodem a potom přejde do té školky. A samozřejmě já říkám všem rodičům, se kterými o tom mluvím, že je to prostě náš koncept, proto jsem i říkala, že nebudu mluvit o Montessori, ale o naší škole. A je to na nich, jestli jim to vyhovuje nebo ne. Takže asi to. Já bych teda na to ještě navázala, že mi přijde vlastně, co jsem se setkala, když jsem hledala školku jako pro rodiče, že je tam velký tlak na ty rodiče, aby vlastně byli nějací, aby to přijde vlastně v rozporu, nebo aby, jo, když jste sama říkala, aby chodili do toho centra, aby byli jako připraveni, jo. A že mi to vlastně přijde trošku v rozporu s tím, že ta Marie Montessori pracovala s dětma, se sirotkama, který byly zbytkem společnosti považovaný ještě za mentálně postižený a dokázala s nima zázraky. Mm-hmm. A proč vlastně dnešní školky vyžadují, aby rodiče, aby se jako rozvíjelo nejen dítě, ale vlastně vyžadují i specifický rodiče? No, to není o tom, že by ti rodiče museli být specifičtí, ale ona ta práce s těma rodičima je v podstatě těžší než s těma dětma. A to je právě ono, že pokud opravdu chceme, aby to vzdělávání bylo co nejefektivnější, tak je potřeba, aby ti rodiče měli v nás tu důvěru a chápali ten náš koncept. A ono se potom opravdu pracuje podstatně lépe po všech stránkách. Jako není to samozřejmě nutnost, ale jako už to máme ověřené, že je to ta nejlepší cesta, která může být. Nehledě na to, že v těch mateřských centrech právě pracují učitelé přímo, to lektorují, takže se seznámují přímo s těmi lidmi, kteří to jejich dítě budou mít další 3 roky v té třídě. To si myslím, že je taky velká výhoda. A jako není to vyloženě chyba, že když ti rodiče nic neví, ve chvíli, kdy nastupují, ale já to vnímám jako opravdu velkou výhodu, asi tak. Ale výhodu pro vás nebo pro ty děti? Pro všechny. Podívejte se, ono, tam je potřeba, aby ten koncept byl jednotný, aby ti rodiče k těm dětem přistupovali tak, jak my k ním přistupujeme v té školce. Proto říkám, že to nemusí být úplně pro každého. Já osobně mám na to názor ten, že Montessori je pro každé dítě, ale ne pro každého rodiče. Ale vy ty děti vyloučíte, kteří nemají ty správní rodiče, vlastně ne? Odkud ty vyloučíme? No, z té školky. Proč bychom je vylučovali? Vy říkáte, že to není pro každého rodiče. Ale to je na volbě těch rodičů, to není o tom, že bychom je lifrovali jako ze dveří, kdy přijdou a neví o Montessori. Ale může se stát, že potom to prostě těm rodičům nesedne a jako, proč se na to nepřipravit, jak to teda bude vypadat. To právě, jak jsem říkala, my jako neděláme žádná síta, my chceme, aby to bylo pro všechny. Ale zase, někdo má to myšlení jiné, což mu nemůžeme brát, když s tím jakoby nesouhlasíme, tak je to jeho myšlení. A jestli se chce nějakým způsobem přeučovat, to je prostě jeho volba, to už je na zodpovědnosti nebo na volbě každého z nás. Takže to neberte tak, že to je prostě nějak striktně, že bychom nějak ty rodiče drbali a probírali, kde je dobrý, kde je špatný. To je prostě spíš to nabízíme jako výhodu pro ty rodiče. My jsme soukromá škola, ale jsme v síti, takže jdou tam samozřejmě dotace i ze státu, ale i přesto máme školné, ale právě snažíme se udržovat na nějaké rozumné míře, aby to bylo dostupné co nejvíce. Můžu se tady tutajná informace, nebo si s námi o to podělíte? Vzhledem k tomu, že to je na veřejných stránkách, tak to asi tady neúplně není. A je to trošku tří od třídy jiné a je to vlastně v rozmezí od
2990 až po 6290. Za měsíc? Za měsíc, ano. Znám už za tu dobu docela dost lidí, co v Montessori pracují a nezdaleka se všemi jsem úplně v souhladu s těmi jejich myšlení, protože říkám, ta interpretace může být všelijaká, nebo respektive ta realizace těch myšlenek a té filozofie může být všelijaká. A já bych jedala, jako bude to z ní rozdělubě, ale do naší školky ano. Pokud já neříkám, že ostatní Montessori jsou špatné, může to třeba někdo považovat za lepší Montessori, ale já spíš bych asi řešila ty lidi, co v tom pracují, než ten koncept. Děkuji za odpovědi.